Takže čau, já jsem Action a je tady další video a dneska si povíme něco o 5 nezadaných českých youtuberkách. Kdo by nechtěl mít doma sexy youtuberku? Mladé, slavné, krásné a ještě navíc i bohaté. Jak víte, dnešní doba je jiná, je postavená na tom, kdo se dokáže prodat a ukázat. Kdo to umí, ten má vystaráno. Už dávno mladí lidé nehltají Michala Davida, Helenu Vondráčkovou, Richarda Krajča. Ne. Dnešním fenoménem číslo 1 jsou youtubeři. Na YouTube se dá vydělat spousty peněz a proto se čeští teenageři rozdělili na 2 skupiny. Jedna část videa točí a dává na internet a ta druhá jenom čumí a pak se diví, že je na ulici nikdo nepozná a furt nemají peníze. A přitom je to šance, které se může chytnout úplně každý, kdo umí zacházet s telefonem a naučí se základy střihu. OK, to by pro začátek stačilo, my se teďka vrhneme na dnešní téma 5 nezadaných českých youtuberek. Jdeme na to. 19-letá youtuberka vietnamského původu Míša Nguyen, která má kanál s názvem Style Witch Me, nebo jak se to čte, má na YouTube přes 163 tisíc odběratelů. Na jejím kanále naleznete všechno od jídla, po fashion, make-upu a různý challenge, samozřejmě všechno zaplaceno. Tak tahle sexy youtuberka je volná, dlouhou dobu kluka neměla, po gymnáziu nastoupí na vysokou školu, jak je to u vietnamské komunity v Česku dobrým pravidlem. Tyhle ty informace jsem si nevymyslel, to mám tady napsaný. Tak, další youtuberkou, která je na kluky, to jsem řekl divně, je Týnuš Třešničková. Věnuje se hlavně módě a lifestylu, je to pěkná holka, točí vtipná videa a na kontě má přes 142 tisíc odběratelů. Nedávno se rozešla s přítelem a plánuje žít v Praze. Občas se zdá, že před kamerou jen tak plácá nesmysly, co si zrovna koupila, ale nebuďme naivní. Moc dobře ví, co propagovat a co ne. Žádnej Einstein to sice není, ale peníze počítat zvládne. A kdo by takovou holku nechtěl? Nikola Čechová, známá jako Shopaholic Nikol, patří už k tomu staršímu, co na scéně najdeme. Bylo jí už 26 let, ale to jí vůbec nebrání chovat se před kamerou jako dítě. Přes 300 tisíc odběratelů. Nikol točí většinou fashion videa, ale občas sáhne i do jiného soudku. Umístila se mezi 77 nejvlivnějšími Čechy na sociálních sítích. Obsadila 42. místo. A je nezadaná. OK, další sexy youtuberkou je Kerli Kirstenová, neboli Kerry Kirsten. Je to takzvaná zpívající youtuberka. Je jí 18 let a na YouTube sleduje téměř 140 tisíc fanoušků. Podle hlasu z okolí si svůj klín ale hodně hlídá a nedá šanci každému. To už je celkem výzva, co? Jdeme dál na poslední youtuberku, na pátou. A tou není nikdo jiný než Terry Blitzen. Tereza Hodanová, podle některých fanoušků považována za královnu české scény. Je jí teprve 16 let a je opravdu dobrá. Tím jako myslím dobrá. Přes 370 tisíc odběratelů a stále roste. Tak jako jasný, že roste, že jo? Ta už je v téhle branži jako doma, je z ní prostě celebrita. Posílá si Snapchaty s Milošem Zemanem, teda s Leošem Marešem. Občas se ukáže v pořadu Topstar a dělá reklamu na Coca-Colu a jiné firmy. Na jejím kanále najdeme úplně všechno. Od cvičení, porady dívkám, fashion až po vlogy. Je toho prostě hodně. OK, takže to bylo z dnešních 5 nezadaných českých youtuberek všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak můžete dát odběr, like a můžete napsat i komentář. Taky mě docela štve, že teď videa moc netočím, za to se omlouvám, ale prostě není čas. Ale chci, abyste věděli, že YouTube je u mě na prvním místě. Takže jo, těšte se na další video a čus!